jste se musel mluvit. Kaša a Málka. Ano, to je přímo Míry a Málky. Tohle jste čají na ruci. A tohle to je čají už na zbytě, ale to už máte jednou. Když se učíte, že máte pobrnout. Pomalejší se to máte podle věku. Tak. Jo. Teď máme vodovnej vod. Ten mám desní. Všem bych to někdo zpomínal. Já píšu tak, já mám žádný asi ono to potom splává přes ten jezd celkem dobře a plet, člověk se dál. Já nevidím na lodičku. Projde tím salámem, jo? Můžeš jít. Jaký mají domeček? Nemají domeček. Thank you.
Tady, tamhle, tak se zpátky mezi. Jaké k nám to jde město? Sokolo. Sokolo, ano, krásné město Sokolo. Děkuji. Tak to je sama obsluha, ne? Malá Radnická. Tak. Děkuji. No, totiž uprava pro vás, víš, tady se jinak chodilo to vrch. Aha. Au! To je zajímavý. Nabrat vodu v kyblíku a stříkat stříkačkou. Já to i taky jí. Jenom se ještě. Jde na mě, stříkáš. A jeden je dole. Takže a jeden. Tak jo, a ještě ti dám, to můžeš stříkat, jo? Ne. Jo? Já to zkusím dát. Tamhle vyhasit, půjč mi šup, nebo tady do toho. Tady. Nebo tady do těch trojuhelníčků. Na dálku, šup, mačkej. No a na druhej. Co ty je, další stříkačku potřebuji. Ještě velký oheň. Lenko, pozor. Tak daleko nedohodíš. Dobrý. A spíš ti štípne ta vosa, co mi tady lítá okolo hlavy. No teď si pro něj dojdi. Co se to tam sbíráš? Ty nechci utečíš. Tak já si taky hodím, no. A ty půjde tam stát. Co? Tak ti půjde. Tak ti půjde.
Nezmokli jsme u smetů. Kolem, pomalu. Jaký pohled je?